Má vztah Lukáše a Míši ještě smysl? Změní se náruživý Lukáš? A nebo by ho Míša měla definitivně opustit? I o tom budou dnešní aféry a já vám přeji dobrý večer. Jmenuji se Lukáš a udělal jsem strašnou volovinu. Přesvědčil jsem svoji přítelkyni Míšu, aby se pomilovala s mojí bejvalkou. Lukáš nepopírá, že udělal fatální chybu svého života a že měl raději na svůj hloupý nápad hned zapomenout. Míše se pochopitelně nechtělo, ale nakonec do toho šla, jsem strašný idiot. Ráno se zbalila a odešla ode mě. Udělám všechno pro to, abych ji získal zpátky. Lukáš prý toho, co se stalo, velice lituje. Míšu miluje a svůj život si bez ní nedokáže vůbec představit. Míša je nejlepší holka na světě, strašně moc jí miluju, kež by to šlo všechno vrátit. Lukáš tvrdí, že vůbec nemůže pochopit, jak ho něco takového mohlo vůbec napadnout. Pokusím se Míšu přesvědčit, aby mi dala druhou šanci. A přichází můj první dnešní host a tím je Lukáš. Ahoj Lukáši. Dobrý večer. Hezký dobrý večer. Vítej v aférách. Ahoj. Díky. Posaď se. Lukáši, ty jsi se obrátil na aféry s takovou zvláštní prosbou. Ty jsi od nás chtěl, abychom ti pomohli. A to zachránit tvůj vztah s Míšou, který je dnes na bodu mrazu, možná už definitivně skončil. Na to asi dneska zřejmě přijdeme. Já jsem rád, že jsi přišel a dorazil. A než se dostaneme k té tvé aféře, o které budeme hovořit, tak mi něco řekni o Míše a o tom vašem vztahu. V první řadě ti musím říct, že prostě Míša je to nejlepší na světě, co jsem kdy mohl potkat. Opravdu lepší holku jsem snad nikdy jako nemohl potkat, jo. Strašně moc, ale strašně moc jí miluju. A vlastně díky tomuhle pořadu bych jí chtěl zpátky. Fakt jo. To zní strašně hezky a je to opravdu obrovský vyznání lásky. O Míše mluvíš nádherně. Jaká je a jak jste spolu dlouho? Míša je prostě dokonalá. Já jsem v ní našel oporu. Byl jsem jí snad i oporou. Prostě měli jsme všechno, jo. Růžový brejle nikdy neopadly, opravdu nikdy neopadly. Jsme spolu asi tak 4 roky, jsme. Doufám, že ještě budem. To se ukáže na konci dnešních afér samozřejmě. Dobře, všechno bylo zalitý sluncem, ten vztah byl nádherný. Ano. Klapalo vám to po všech stránkách, po sexuální, ano. Kamarádský, měli jste stejný smysl pro humor, koníčky a tak dále. Přesně a tak to. Dále. Přesně všechno fungovalo, ale přeci jen se nakonec něco stalo. Ty jsi dostal takový jeden, podle mě, dost bláznivý nápad. Co tě vlastně napadlo? Za prvý, nevím vůbec, jak mě to napadlo. Prostě se mi zrodilo v palici, že bych mohl zkusit takový experiment. Vlastně potkal jsem nedávno svoji bývalou přítelkyni. My jsme vyloženě byli už jenom kamarádi. No a zrodilo se mě v hlavě prostě takový nápad, co kdybych se koukal na dvě holky, co se prostě milujou. Takže počkej, takže ty jsi chtěl vidět tu svoji bývalou přítelkyni a tu současnou spolu? Ano, ale jako v citech to mám jasno. Aha. A co ti na tenhle ten nápad, prosím tě, řekli jedna jako druhá? To by mě opravdu zajímalo. Tak samozřejmě Míšu to jako šokovalo, překvapilo. Prva jakoby fakt jako nechtěla, jako co blázním a takhle. Ale nakonec do toho šla. A to prostě byla velká chyba. Já jsem strašný idiot. Hele, Lukáši, tyhle ty sexuální experimenty, to patří běžně do tvého života? Ne, běžně rozhodně ne. Já prostě nevím, jak se mi to zrodilo v hlavě. Prostě nějaký nápad a hned jsem to chtěl jít realizovat a jinak běžně rozhodně ne, hele. Rozhodně počkej, ne. To přece mi neříkej, to není samo sebou. Tak máš holku, máš jí 4 roky, potkáš bejvalku, a napadne tě v hlavě takováhle myšlenka a ještě za něma, za oběma jdeš a oni ti to splněj. To není úplně normální, podle mě. Každý máme nějakou... A lidi si to tady asi taky myslej ve studiu, hele. Každý máme nějakou fantazii, jsme jenom lidi, tak zkoušíme žít prostě a
Dobře, ty říkáš, že holky souhlasily. Míša ti asi na to nejdřív něco řekla a asi si jí musel trošku přesvědčovat. Nebo ti řekla rovnou, jasně Lukáši, to je prýma nápad, jdu do toho, přiveď Kamilu, rozestel, to bych se asi divil. Ne, to mě neřekla hned, to ne, to až po nějakém čase mě prostě měla asi tak ráda, že do toho šla, že to udělala pro mě. No dobře, a proběhlo to, hele, lidi tleskají teď asi spíš Míše než tobě. Proběhlo to, promiň mi tu intimní otázku. Oni sami, Míša s Kamilou, tam byli, nebo ty jsi se k ním přidal, jak to probíhalo? Já jsem jenom na ně jenom koukal. Já jsem jenom na ně koukal a to mě, uznávám, dělalo dobře. Stačilo. Dobře. Pak tahle ta aférka skončila, ale ono to mělo ještě nějaké dozvuky. Tak co se stalo? Opravdu jsem nečekal. Míša prostě se zbalila a odešla pryč. Bez jakýkoliv slova. Divíš se jí, Lukáši? Teďka, když to vidím teď, tak vlastně ani ne, no. Víš co, protože třeba to v návalu toho vztahu a té lásky a obětavosti zřejmě udělala, ale pak jí možná jako došlo, že to nebylo úplně to správný, třeba se urazila, třeba se jí to dotklo, nebylo jí to vůbec příjemný. A tak tě zkrátka opustila a já se jí asi úplně moc nedivím, teda upřímně. Ale strašně moc jí miluju a chtěl bych jí zpátky. Myslíš, že je nějaká šance na to? Šance vždycky v životě je. I kdyby byla nejmenší, tak prostě věřím tomu, že je. Hele, a od té doby vy jste se s Míšou bavili o tom, nebo ona ti potom napsala, zavolala, ty jsi jí scháněl, nebo jste se od té doby zkrátka neviděli a ona to ráno sebrala své věci, zmizela z bytu, nechala tam klíče a už nemáš žádnou informaci o ní? Jako když máš páru nad hrncem, zmizela, odešla. Konec. Doufám, že ne právě. Doufám, že ji uvidím a řeknu, jak moc si strašně miluju a že mi na ní záleží a chtěl bych to vrátit zpátky. No, tak jestli si to Lukáši trošičku neskazil na plné čáře. Stejně mi řekni, ty mi povídáš o tom, že Míšu miluješ, že to je nejlepší holka na světě, ale ty si potkal bejvalku, Kamilu. A přesto tě nějak sexuálně lákala. Tak není v tom jako maličko rozpor mezi těma dvěma? Jako já jsem člověk, co má v hlavě srovnáno. Když prostě miluju Míšu, vím to v hlavě, tak prostě jenom jí. Takže mě Kamila už jakoby nelákala. Mě jenom lákalo to, ta představa, že můžu pozorovat Míšu s nějakou holkou. Tam i kdyby byla nějaká jiná, ale prostě tohle mě lákalo nejvíc. Víš? Stejně si říkám, jestli ty tvoje sexuální fantazie nejsou trošičku takové jako hodně předimenzované, já, co? Já si spíš myslím, že jsem normální člověk, normální chlap. Takhle na rovinu to řeknu. Normální chlap prostě. No, některé dámy v publiku nesouhlasí, slyším tam takové hučení. Nechám to asi na posouzení jiných. Od toho tady já nejsem. Lukáši, já ti přesto držím palce, aby to dneska dopadlo v aférách ke tvé spokojenosti. Třeba se to podaří. My, abychom byli úplní, tak si pozveme samozřejmě i další tři hosty, kteří mají k té dnešní aféře co říct. A tím prvním hostem, který za chvilku přijde do studia, je Lukášův nejlepší kamarád Patrik. Volám se Patrik, jsem Lukášův nejlepší kamarád. Poznáme se od základky a moc jsme spolu prežili. Znají se mnoho let a Patrik toho prý ví o Lukášovi skutečně hodně. Lukáš nie je zlý chlapec, ale v hlave to má pomotané, je doslova závislý na sexu. Varoval som ho, nech neurobi žiadnu chybu, inak o Míšu príde. Má vztah Lukáše a Míši ještě vůbec nějaký smysl? Tak na to hledáme odpověď v dnešních aférách a já už vítám svého druhého dnešního hosta a tím je Patrik. Ahoj Patriku. Dobrý večer. Vítej v aférách, ahoj. Jsem rád, že jsi dorazil. Patrik. Posaď se u nás, vezmi místo. Patriku, já už jsem avizoval, že Lukáš je tvůj nejlepší kamarád a že se znáte opravdu hodně let. Jaký je Lukáš? Akože Lukáš je dobrý chlap, ale v hlavě to má strašně pomotané. Je prostě doslova závislý na sexu. Chce to s každou,
a všade to chce s ňou robiť. Počkej, počkej, tak to je zásadní změna oproti tomu, co nám tady o sobě tvrdil Lukáš, počkej, Lukáši, který říkal, že je úplně normální chlap se vším všudy a že zkrátka někdy má nějaký bláznivý sexuální nápad, ale že to není nikterak jako nadmíru. Podle tebe to tak teda není? Ne, má rád různé experimenty a prostě rád strieda té ženy. Přišel udělat show nebo? Ne, show jsem nepřišel robiť. Například pracoval jsem jako vyhazovač v podniku a vždy, když tam přišel, tak se zoznámil s nějakou ženou, opil ju a většinou spolu skončili na záchodě. Ale to ne to. No tak Lukáši, ty se nám, koukám, hezky vybarvuješ, tak tohle to jsou úplně jiný informace, než co si nám říkal ty. Patriku, ty seš Lukášův kamarád, přesto tohle to říkáš, takže já si nemyslím, že to říkáš kvůli tomu, abys mu ublížil, takže proč seš tak otevřený? No, prostě já jsem úprimný člověk a hlavně mě zklamalo aj to, že když jsem se rozřešil s bývalou, tak potom je volal. To je tvé bývalé? Ano. A bylo něco mezi nima? Doufám, že nie. Nebylo, Patriku, to potřeboval jsem nějaký informace, nebo já nejsem takový zasahový uchyl, nebo jak on mě tady... Patriku, ty říkáš, že tedy Lukáš je dost na ženské a že si ani ta místa jako nebere, nedělá si s tím žádný problém. Kde? Ne, vůbec. To vůbec je. Víš ještě teda o nějakých dalších experimentech nebo sexuálních zálibách tady Lukáše? No ano, vím. Například byli jsme raz spolu na obědě a on volal na seznamky na nějaký privát a prostě tam šel. Ale kecá, prostě tady, tak máte show, no, tak... No počkej, Lukáši, show, nešou, hele, tak buď to je pravda to, co říkáš ty, nebo to, co říká tady Patrik. A proč by si to Patrik vymýšlel, že jo? Já to nemám proč vymýšlet hlavně. Chce to udělat zábavnějším, a, jako, nebo já nevím. Patrik, jsem přišel kvůli tomu, že je tvůj kamarád a chtěl ti pomoct, protože já jsem před vysíláním a natáčením s Patrikem mluvil o samotě a on mi opravdu prozradil, že ty by se s Lukáši měl jít ze své závislosti na sexu léčit. To snad ne, to už je... Ano, to určitě se chová jako deviant. Ty vole, to snad ne. To nám Patrik řekl a má skutečně docela velký obavy o tebe. Patriku, ty naznačuješ, že Lukáš je až deviant. Prosím tě, tak řekni mi ještě nějakou jinou příhodu, ať máme nějaký základní obrázek. Zatím dobře chápu, tak možná ti svět bývalou holku. Pochopím, chce dvě ženy najednou, ale to ještě mi nepřijde jako úplná deviace, i když norma to asi není, že? No ne, alebo byl jsem s ním v obchodě nějakých, kde predával pánské obleky a byl si tam vybrat nějaký oblek. Tam byla pekná predavačka a on utěhal do kabinky, aby mu pomohla s nohavicami. Ale tak to, mi, to je... To mi normálně jako nepřijde. Samozřejmě, Lukáš. Můžu na to... To je něco normálního. Potřeboval jsem nový jakoby sako, potřeboval jsem prostě nový věci. No ale mě utěhat do kabinky prostě, aby ale ti to... Ale tak si potřeboval, aby mě to jakoby změřila přesně. Ale je to bylo... Jako ženský ale pohled. Je to bylo nepříjemné, já jsem to viděl na ně, že je to nepříjemné. A bylo tam něco, Lukáši, v té kabince mezi váma dvěma? Ne. Ne, nic jsem také neviděl, ale prostě chcel se jí dotýkat a viděl jsem, jako, to a... ona z toho nesvoja. Patriku, ale už fakt jako... Jako sadni si to... Lukáši, prosím tě, uklidni se, já tě poprosím. Ale ty nevymeš... No, dobře, tyhle ty věci, hele, tak... to si fakt nechte na prostor mimo studio. Omlouvám tady se, jsme omlouvám od toho, se, no. Abychom se pokusili tu situaci nějak řešit, nějak popsat a dobrat se nějakého rozumného výsledku a konce. Víš ještě o nějakých aférách nebo úchylkách, který prováděl tady Lukáš, když už jsme takhle otevřený? No, jako raz jsem ho načapal s neznámou ženou v autě, jako to robí. Za bílého dňa. Tak to nevím teda kdy, možná to byla nějaká stopařka. To já nevím, prostě jsem úplně toho nechápal, jsem nevěděl vlastním očem, když jsem to viděl. Jo, dávám prostě, stopuje stopařka, vezmu ji někam, jo, ale že bych ji nějak v autě... No tak Patrik naznačuje, že to nebylo o tom, že chtěla nějaká stopařka jet do Litvínova. On tě viděl v autě, ve stojícím autě, zaparkovaným, předpokládám. Ano, je to tak. Lukáši, tak k tomu by se směl nějak vyjádřit a postavit, protože Patrik si to asi nevymýšlí, ne? Nebo si to vymýšlí? Já už s tím nikdy nepůjdu na pivo, tohle mě fakt jako mrzí, jako... Já si myslím, že si to fakt vymýšlí. Prostě jsem přesvědčený, že prostě přišel tady, já vím, opakuju to znovu, dělat show, pobavit tady vás, jo. Jsou to keci. Ne, jako tam je dobrá žena a prostě já si uvážím a prostě já jsem to chcel takto povedať. No já nevím, jestli Patrik lže, ale naše publikum si to asi nemyslí.
Patriku, ty už jsi zmínil Míšu, vy jste se znali a ty jsi mi taky říkal, že si Lukáše varoval. Ano. Že jsi mu jasně řekl, že Míša varoval je skvělá holka, ano, a že to je holka jeho života a že jestli tady udělá nějaký průšvih a pokazí tak oni... Tak ho nechá, ano, je to pravda. Jaký byl ten vztah? Jaká je Míša? Ako ona je velmi dobré děvče, jako vie variť chutně, prostě kulturně založená. Ona ho nikdy nepodvádzala a prostě rodinný typ. Mm-hmm. Se mi taky nikdy nepodvedlo, Patriku. To by som netvrdil. Lukáši, tak slyšíš to tady od Patrika, tak já bych fakt se rád dobral nějakého chlapského slova. On přece tohle to říká a já fakt si nemyslím, že si to vymýšlí, protože proč by to dělal? Kdyby tady chtěl pobavit publikum, tak vypráví vtipy nebo něco úplně jiného. Ale proč by si vzal jako hromosvod zrovna tebe nejlepšího kamaráda? To je přece blbost, ne? Mně je to divný. Jakoby, co můžu říct, jediný, co říkal pravdu, tak to, že Míša je prostě hodná, umí vařit, je prostě fakt to dokonalá ženská. A taky věřím, že ona mě nikdy nepodvedla a já tady říkám, že taky já jsem jí nikdy nepodvedl. A prostě jak si tady, já ho nechápu, Patrika, to my si to pak vyřídíme. Tak to bych u toho chtěl být jako ta pomyslná mužka. Patriku, ty víš o té aféře, která se stala? Ano. A víš, co za bláznivý sexuální nápad napadlo Lukáše a jak to potom s Míšou skončilo? Čili jinými slovy, na tvoje slova nakonec došlo. Ano. Co jsi myslel o tomhle? A to je přece trošku důkaz pro to tvoje tvrzení, ne? No jasné. Další z takových nápadů. To je úplně nevěřitelné, já bych to nikdy nedokázal toto spravit. A hlavně tak ponížit jako tu svoju, tak aj tu bývalu prostě. To prostě to sa nerobí. Bereš to jako ponížení těch dvou? Ano, ano. Pro jeho potěšení? Ano, ano, určitě. Když ti tohleto potom Lukáš vyprávěl, tak co jsi o tom myslel? Říkal jsi mu, můžeš si za to sám, já jsem tě varoval, nebo ti ho bylo líto? Jak ti to řekl, že Míša ho opustila a odešla? Akože byl z toho smutný, ale jako... Povedal som mu, že tomu patrí. Že čo si vôbec myslel o tom, že ako to dopadne. Že proste normálne to nie je. To proste neexistuje takáto vec spraviť. Reakce publika je jasná a dámy a pánové souhlasí s tebou. Lukáši, tak co bys nám k tomu řekl? Já furt jsem od tebe neslyšel nic zásadního, kromě toho, že Míša je dokonalá, že ji miluješ a že Patrik si to všechno vymyslel, aby tady dělal show. To se mi fakt nechce věřit. Já prostě uznávám, že jsem udělal chybu, že se mi tohle zrodilo v té palici, jo. Že jsem prostě chtěl, aby se přede mnou ty dvě holky milovaly. To bylo prostě přes čáru, ale udělal jsem chybu a chci to Míše říct, že jsem udělal chybu, že jsem si jí vědomej a chtěl bych jí zpátky, protože ji strašně moc miluju a chci to s ní zkusit prostě zpátky, kež by to šlo vynulovat a začít od začátku. Já vám, pánové, děkuju zatím, děkuju Lukášovi i Patrikovi a my už přivítáme u nás v aférách dalšího hosta. Já zatím neprozradím, kdo to bude, ale myslím si, že Lukáš bude docela překvapený. Jmenuji se Kamila a kdysi jsem s Lukášem chodila. Lukáše jsem měla opravdu ráda, ale co se sexu týče, byl to fakt úchyl. Kamila mluví o svém bývalém příteli dost otevřeně. Její slova jsou drsná, ale patrně pravdivá. Lukáš to chtěl dělat opravdu vždy a všude. Já mám teda sex opravdu ráda, ale my jsme byli jako nějací dva králíci a nic jiného jsme opravdu nedělali. Kamila říká, že jejich vztah s Lukášem byl jenom o sexu a na nic jiného už nezbýval čas. A takové partnerství jí prý přestalo bavit. S Lukášem jsem se rozešla. Nedávno jsme se ale potkali po dlouhé době a pozval mě na skleničku. A pak přišel s tím jeho návrhem. No a já jsem souhlasila. Ustojí vztah Míši a Lukáše. Lukášovu obrovskou sexuální náruživost. Na to se snažíme přijít v dnešních aférách a já už vítám svého dalšího hosta a tím je Kamila. Ahoj Kamilo. Dobrý večer. Dobrý večer, vítej v aférách. Díky, že jsi přišla. Posaď se. Tak to je setkání po nějaké době. Kamilo, Lukáše ty znáš velmi dobře. Já ti děkuju, že jsi přišla do afér a že jsi reagovala pozitivně na naši výzvu.
A poprosím tě, abys nám o Lukášovi něco řekla, protože Lukáš vypadá jako celkem hodnej, slušnej kluk, který miluje Míšu a je si vědomý nějaký svý chyby, kterou udělal. Od jeho nejlepšího kamaráda zase slyšíme, že ta jeho sexuální náruživost opravdu už není v mezích normy. A ty jako jeho bývalá přítelkyně by si o tom mohla něco vědět. Tak já tě poprosím o tvůj soud. Tak já můžu říct teda, že Lukáš je opravdu dobrý kluk, že má jakože dobrou povahu, ale co se toho sexu týče, tak je to fakt prase, jo. Že prostě, jako nezlob se Lukáš, tak... ale je to tak, jo. Nebudu tady lhát, nemám to zapotřebí, promiň. Takže vlastně ten náš vztah byl celý jenom o sexu, jo. Že prostě to nebyla špetka romantiky. Lukáš stále jenom vymýšlel, jakože kde to dělat, kytky, jakým způsobem, jo, jasný, no. Takže fakt podle mě jako Lukáš má problém, no, tady v tomhle směru. Ty bys to jako viděla až nějaký jako psychický nebo zdravotní problém, který by byl třeba na zásah odborníka? Jako možná, že i ano. Já myslím, že i jo. Pochopil jsem to správně, že ten váš vztah jinak v pořádku skončil právě kvůli tomu kvůli sexu? Kvůli tomuhle, ano. Protože říkám, neustále vymýšlel prostě nové způsoby sexuální. Teď se ti to taky líbilo, chtěla no, to opakovat. Z 90% ne, Luky, prosím tě, nelží tady, ano. Nevím, například chtěl to dělat prostě v zookoutku, jo, prostě, já nevím, v pavilonu. V pavilonu opět prostě, jo, mezi těma pavijánama, fakt prostě ostuda, jo, fakt mi bylo trapně tenkrát. A bylo to pořád něco různě v parcích na veřejnosti, jo, před lidma. To už ale přehání. Já nemám důvod hlát, Luky, opravdu, nezlob se. A pokaždé něco novýho, no, vymyslel, jako... Většinou jsem na to přistoupila, aby ho teda jakoby uspokojila, ty jeho zvrhlé choutky, ale potom prostě už jsem na to neměla nervy a řekla jsem stop a rozešla se s ním. Tak a to jsou ale... člověka, co lže? Ale počkej, všichni tak Lukáši, tak mi přece nebudeš tvrdit, že se tady všichni proti tobě spikli a že jsem přišli lhát, tak Kamila asi má důvod k tomu, co říká, ne? Ne. Ono, jí se to taky prostě líbilo, chtěla jsi to taky. Dvakrát denně, já jsem byl unavený z práce, jo, taky si, chtěl jsem si dát oddych a ne, to už asi tady nebudem rozebírat, no. No počkej, tak já jsem slyšel o tom zookoutku, tak tam jste to dělali nebo ne? Jo, tak tam jsme to dělali, ale prostě ona to taky chtěla. Víš co, ona to taky chtěla. Můj nápad to rozhodně nebyl, teda mě by taková blbost v životě nenapadla, jo, tam někde u nějakých opičáků prostě. Jako, sorry. Oh, ale ježiši, to ne. Lukáš chtěl s tebou mít sex za bílého dne v zookoutku. Ano, přesně tak. Ty jsi svýho času na tyhle ty jeho nápady přistupovala. Tenkrát se na to přistoupila, ano. Já jsem ho měla ráda, já vám říkám, Lukáš je dobrý kluk, jenom prostě, co se tohle týče, tak je to prostě hovado, no. Pardon. Ale kupoval jsem jí růži někdy. Jo, tak... Že jo, teď to nebylo jenom o tom jednom. To mi teda pomůže, no. Ne. Hele, a nějaký další zvláštní místa nebo praktiky? Ježiš, a teda máme úplný obrázek tady o tvým bývalým partnerovi. Jako toho bylo hrozně moc, víte co, a to už je fakt dlouho, ale tak třeba například byl štědrej večer a byli jsme na výstavě Betlému, jo. No, to byla pěkná romantika, ale ne? Jo, to bylo hodně romantický teda, výstava. No. Tak mě tam vlastně povalil do jednoho toho Betlému, že do toho sena. Ano, všude kolem běhali ovce. No jako, není to podle mě úplně normální takovýhle nápady, no. A v tom parku si říkala? A v parku, a to bylo několikrát teda, no a různě na letišti, v letadle, na záchodě. To ne. Pořád, opravdu, já mám teda sex opravdu ráda, jo, a se to nestydím, ale jakože co je moc, to je moc, takže odsaď pocaď, no. No, Lukáši, nezlob se na mě, ale Kamila teď potvrzuje to, o čem tady mluvil před chvilkou Patrik. A tohle to už mi opravdu nepřijde úplně jako takový jako běžný a standardní. Ale co? Víš co, ono to bylo jakoby, z mýho pohledu to bylo vzájemný, teď ona prostě přišla, ukázala mi ten výstřih, že jo, tak co udělá chlap, že jo. Tak... Možno si myslí, že Rocco Stiflery. No, to si nemyslím, ale prostě, že jo, ona dávala ty signály. No já tak... jsem dávala signály. Taky to bylo, prostě to bylo vzájemný, z mýho pohledu to prostě bylo vzájemný. Kamilo, je to s tím tak, já nesouhlasím. No tak. Vždycky si s tím přišel první ty. Až po nějakém prostě přemlouvání jsem řekla OK, tak mu teda vyhovím, ať mám klid, jo, ať ho teda uspokojím. Ale jako... Jinak v tom vztahu bylo teda všechno v pořádku. Co se týče těch jiných věcí. I když zase, jak tě tak poslouchám a ty jsi to naznačila, kvůli tomu sexu vlastně stejně nebyl čas na nic jiného. No přesně tak, právě. My jsme prostě nic jiného nedělali. Jsme byli jako dva nějací nadržení králíci, jo, prostě. To...
to byl teda ten důvod, proč si potom řekla Lukášovi, Lukáši, hele, to je na mě moc, já končím. Přesně tak, já jsem chtěla nějaký už trošku smysluplnější vztah, prostě jo, nějakou romantiku do toho zanést nebo tak, a s ním to opravdu nešlo, takže jsem to ukončila. Kamilo, ale vy jste se potom nějaký čas neviděli. Lukáš si našel novou přítelkyni Míšu, ano. A vy jste se potom potkali s Lukášem někde ve městě. Tak jo, můžeš nám popsat to setkání? My jsme se nedávno potkali a vlastně Lukáš mě pozval na skleničku, tak jsem souhlasila, říkám, proč ne, pokecáme, co je novýho. A řekl mi, že má teda novou přítelkyni Míšu. A přišel za mnou vlastně s návrhem, abychom se mi dvě spolu vyspali. No a tenkrát já jsem svolila, řekla jsem ano. Počkej, jak to, že jsi svolila, když sama říkáš, že to byl právě ten důvod, proč jste se s Lukášem rozešli? Ty jsi mu zase na to skočila? Ona je závislá na sexu. Toto jeho osobní kouzlo je takový pro tebe jako silný, anebo ty jsi závislá na sexu? Hele, Lukáš ti to vrací. Já jako neumím fakt odpovědět, no. To bylo takové spontánní rozhodnutí, které já dělávám celý život, jo, takže... Vidíš prostě to, ne? Možná za to mohlo to vínko, já opravdu nevím, ale řekla jsem prostě jo. Já si to neumím představit. Lukáš tě teda vzal domů. Odemknul, zachrastili klíče, tam se objevila Míša v zástěře a Lukáš říká, ahoj Míšo, tohle je Kamila, moje bejvalka, a mám ti takovej nápad, až to tady dovaříš, až vypneš ten sporák, tak vy dvě se svlíknete a tady něco proběhne, já se budu koukat. Takhle to bylo? Vlastně Míša to věděla už předem, on o tom nějak informoval, takže já jsem tam přišla, ona už byla nějak jakože připravená na to, že se teda jakože stane. A tak nás seznámilo spolu, docela jsme si jakože padli do oka s tou Míšou. A tak se to stalo, no. Hele, a to bylo kvůli Lukášovi, nebo z tvýho nějakýho, jako z nějaký toho experimentu? To nebylo kvůli Lukášovi, přesně tak. No, asi už jsem se nudila životem, tak jsem potřebovala taky zkusit něco novýho, a tak jsem prostě řekla, jo, proč ne. Vidíš, taky zkouší něco novýho. No. Já jsem taky prostě jenom... Zas takový extrém, jako se ještě opravdu nejsem. No tak, ale nejsem žádný extrém, jenom jsem zkusil něco novýho, jako zkusila Kamila něco novýho. Jo, vyhověli jsme si a... A to, tečka. No, vy jste mi povedenej spolek, hele. Tak uvidíme, jak dneska celá ta vaše aféra, především Lukášova aféra, dopadne. Jedno místo je u nás na sedačce ještě stále v aférách volné. Přijde ještě jeden, poslední host. Dost zásadní host v tomhle příběhu. Já ani nemusím napovídat, kdo to bude, takže napovídat nebudu. Víte co? Počkejte si na to. Jmenuji se Míša a dva roky jsem chodila s Lukášem. Rozešli jsme se. Chtěl po mně, abych se před ním milovala s jeho bývalou holkou. A já souhlasila. Míša přiznává, že na Lukášův zvláštní sexuální nápad nakonec přistoupila. A sama prý neumí říct proč. Nevím, proč jsem do toho šla. Možná ze zvědavosti. Nebo jsem mu možná jenom chtěla vyhovět a bala se, že o něj přijdu. Lukáš nakonec dosáhl svého a obě mladé ženy mu jeho přání splnily. Ale události pak nabraly rychlý spád. Druhý den jsem se sebrala a od Lukáše definitivně odešla. Netroufám si odhadnout, jak to s tímhle vztahem a s touhle aférou nakonec dopadne. Ale třeba se to dozvíme od posledního mého dnešního hosta. A tím je pochopitelně Míša. Ahoj Míšo, dobrý večer. I tebe vítám v aférách, ahoj. Posaď se u nás. Míšo, ty jsi v aférách dneska nemohla chybět, protože seš jedním ze stěžejních účastníků celé téhle aféry. My už jsme slyšeli verzi Lukáše, tvého přítele nebo bývalého přítele. Já nevím, jak to teď mezi sebou máte. Známe názor Patrika, známe pohled Kamily. Můžeš nám ty říct, jaký byl ten vztah s Lukášem a jestli vlastně ještě je, nebo už není? Určitě není, já jsem se s ním rozešla hned v podstatě po tom experimentu. Lásko, ale já tě miluju. Jsi hnusné, perverzné prase. Ne, ale prdele. Patriku, už buď ticho. Mně tady záleží na vztahu. Vonka si to vybavíme. Dobře, ale prostě já miluju Míšu, tak mi to prosím aspoň nekaž. Míšo, strašně moc tě miluju. Jo, s tím přicházíš brzo. No, říkám, já... Všechno bylo jakž takž v pohodě. Jako myslím, že jsme si rozuměli, ale... No, on potom
přišel s tou myšlenkou, že bych se měla před ním vyspat s jeho bývalkou. A jako nemusím ani snad dodávat, že mě to přišlo hodně divný, protože který chlap tohle po svým přítelkyni chce. Míšo, já taky nevím, jak se mi to zrodilo prostě v palici, ale už stalo se, ale tak pojďme zapomenout a začít znovu. No a jako to říkáš teď, ale s čím bys si přišel příště, abych se vyspala s celou grupou kamarádek? To ne, já nejsem takový uchyl, jak tady všichni o mě vypráví, jak tamhle Patrik, kamarád, že jo, Patriku, jak o mě vyprávíš, ty jo, tady ty keci, tamhle Kamila. Já dost mám pravdu, prostě jako to bylo, no. Ty vole, přesně. Už buď ticho, Patriku, fakt. Míšo, Lukáš po tobě dřív chtěl podobný experimenty, třeba jiný. Kamila nám vyprávěla o její zkušenosti, že to bylo na různých bizarních místech mezi opicema v zookoutku a podobně. Mně se to ani vyslovit nechce. To po tobě taky chtěl něco takového zvláštního, nebo to přišlo až s Kamilou? Ne, jako já se přiznám, že já jsem neměla ani ponětí, že on má takový divný choutky. Jako jo, přiznám se, občasně zarazilo, že prostě to chce hodně často. Jako já mám ráda sex, ale jako jo, třeba prostě to chtěl 3x, 4x denně občas. Míšo. A jako občas za takových hodně nevhodných situací. Já třeba můžu povyprávět, jsem dělala večeři, vařila jsem špagety s omáčkou. A on přišel, jako, nevím, jestli ho ty špagety tak nažhavili, protože to je jeho oblíbené jídlo. Ale no, prostě se na mě vrhla. Omáčka zůstala stát. A skončilo to tak, že nám to tam začalo hořet a on zatímco hasil a volal hasiče, tak já jsem se tam hodem oblíkala, abych nebyla nahá, až přijedou. Míšo, já nevím, jestli tady můžeme všechno takhle říkat. Já si myslím, že naopak, jsme v aférách, Brance, ale jsme v aférách, Lukáši, je mi líto. Hele, Míšo, teď víš, že jsem byl prostě, pracoval jsem celý den, no a pak prostě, jak jsem celý den Míšu neviděl, tak jsem se s ní chtěl tak jak začít lehce milovat, lehce, tak jako opatrně to bylo, ne? Mal bys nějaký léky brát? To, Patriku, ale už drž hubu. Fakt, tohle je, myslím, že přes čáru. A tak jak jsem Míšu viděl, tak prostě jsem se s ní chtěl pomilovat. Míšo, teď to obětovala. To byl hezký večer. Bylo to hezký, snad, dokud to tam nezačalo hořit. Já chci říct, že jako s hasičema nevím, ale třeba to ti právě vyhovovalo, že ještě přijeli hasiči do toho. Ne, to je... Tak jako je pravda, že on třeba zase jindy přišel s tím dělat to uprostředné oproti oknu, když tam normálně po ulici chodili lidi. Jako já jsem teda na to kývla, protože jako já jsem ho fakt milovala, tak jsem mu prostě chtěla vyhovět, chtěla jsem pro ně to nejlepší, aby byl šťastný, ale... Já chci to nejlepší pro tebe, Míšo. Ale jako přišlo mě to divný. Teda vy jste povedený trojúhelník, ale já vidím, že tady holky jsou v tom asi opravdu docela nevinně. Patriku, co ty na to říkáš? Já myslím, že docela došlo na tvý slova, že jo? No jasné, já bych se nečudoval, keby si to rozdal s výfukom od auta. Ty vole, ale už... Já už taky ne. Jako, můžu mu něco říct? Ne, chlapi, hele. Pak si to vyříkám. Hele. To počítej teda. Hele, prosím. Výfuky, ty vole. Prosím, klid, hele. Výfuky u aut, no tak. Jsme stále v televizním studiu a... Se omlouvám. V pořádku, ale opravdu nechme si ty fyzické inzultace někam jinam. Tady jsme, aby jsme si o tom povídali. Lukáši, ty jsi mluvil o pobavení publika, ale já mám pocit, že teda vaše čtveřice baví dneska naše publikum neuvěřitelně, jo? Protože vaše sexuální eskapády, to se opravdu jen tak nevidí. Míšo, zajímá mě, co jsi řekla na ten nápad Lukáše. Kamilu si neznala, že teda se chce koukat na to, jak vy se milujete s Kamilou vy dvě. Co ti problesklo hlavou a proč ses rozhodla, že vlastně to pro něj uděláš? To opravdu jsi ho tak milovala nebo miluje, že jsi byla tohleto ochotná podstoupit? Přesně tak, jako já nejdřív jsem to hned odmítla, protože prostě jsem si řekla, to nepřichází v úvahu. Ale potom jsem nad tím přemýšlela a řekla jsem si teda, že když potom tak strašně touží, tak to udělám pro něj. A navíc jsem měl mít brzy narození, tak jsem si říkala, že aspoň ušetřím za dárek, že mu dám tohle a potom nebudu muset nic dalšího kupovat. Ona je úžasná, ale ona je pak... A asi víš, že tohle to byl ten nejlepší dárek pro Lukáše, jaký jsi mohla vybrat. No podle toho, jak se tvářil, když nás viděl potom, tak asi jo. No. Chtělo se ti do toho, jak ses cítila? Měla jsi někdy nějakou podobnou zkušenost v životě, že ti to nedělalo problém, nebo to bylo něco úplně novýho? Bylo to úplně novýho. Jako já se přiznám, že potom jsem byla teda jako sama docela zvědavá, jaký to asi může být s holkou.
tak jsem teda jako do toho šla, ale předtím jsem nic takového nedělala nikdy. Byl spokojený z toho vašeho výkonu, když to tak chtěl po vás, po obou? Já si myslím, že byl spokojený. Jako nemůžu mluvit za něj, ale podle toho, jak se choval a tvářil, tak se mu to asi líbilo. Tak, Lukáši, tak to slyšíš? Tak ano, tak já se přiznám, že se mě to teda líbilo, ale fakt chci říct, Míše, že tohle byla prostě jenom jedna věc, kterou jsem si chtěl vyzkoušet, a to byl ten strop. Už nic víc by nebylo. Žádná grupa nebo tak, tohle mě neláká. Prostě jen jsem chtěl, tohle jsem chtěl vidět, nevím, proč se mi to zrodilo v palici, jo. Byl to prostě náhlej nápad a už bych to neopakoval. Tak třeba si to budeš pamatovat. Míšo, ty jsi se druhý den ráno sebrala a Lukáše si opustila. Byla to ta poslední rána pro tebe, tenhle ten prapodivnej večírek, tahle ta divná sexuální eskapáda, a proto si odešla, nebo co se stalo? Protože Lukáš nám říkal, že si odešla beze slova, že si zmizela jako pára nad hrncem, že jsi nenechala zprávu, nezavolala, nenapsala. Tak jak to bylo ten druhý den? No, já už jsem to prostě nemohla dělat dále, jako já už jako další dobu jsem měla tak trochu pochybnosti, ale tohle byla ta poslední kapka, tak jsem potom odešla a já jsem s ním fakt nechtěla mluvit, nechtěla jsem ho vidět. Patrik věděl, že jsem odešla, jemu jsem zavolala, protože... Takže on to věděl? Já jsem ho požádala, ať ti neříká, kam jsem šla, co dělám, protože jsem fakt potřebovala čas, abych si to všechno ujasnila v hlavě. Potřebovala jsem od něj mít na chvilku klid. Nechtěla jsem s ním mluvit. A změnilo se něco ten večer? No něco se změnilo. Já jsem si, možná jsem si o sobě tak trochu něco uvědomila, ale nevím, jestli bych to měla před Lukášem říkat, jestli by to byl dobrý nápad. No. Já si myslím, že v aférách není nic tabu, takže máš-li co k tomu říct, tak to prosím řekni. OK, no, věc se má tak, že já už jsem prostě delší dobu jako byla zvědavá, jaký by to bylo teda s holkou, jako docela mě to lákalo, a potom, co jsem měla tu příležitost takhle to vyzkoušet s Kamilou, tak jsem jako zjistila, že je to asi to pravé pro mě. Co? A tak jsem odešla. Cože? Já doufám, že to nemusím vysvětlovat, že je to snad jasný. Rozumím tomu správně, že ten experiment skončil teda vztahem vás dvou? Vlastně tak, ano. Cože? Vlastně. Míšo, ale vy jste se milovali. 4 roky, to nemůžeš zahodit, nemůže to zahodit, ne? Doplatil jsi na experimenty. Jako, je mě líto, ale našla jsem něco lepšího a našla jsem to díky tobě. Díky tomu, co jsi chtěl. A nechtěla jsi rodinu, děti, já nevím. To s tebou už ne, no, s tebou už ne. To si děláš, to se dá říct jediné, Lukáši. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Hele, holky, a vy jste si teda, Kamilo, ty taky jsi to teda uvědomila, jako mezi váma vznikla nějaká fakt jako láska, tak, zamilovala? Mě prostě přeskočila jiskra a říkám, tohle to je to, co fakt chci do budoucna. Být tady s Míšou. Momentálně jsem fakt šťastná. Takže... My vám tleskáme. Děkuji. Ne, já netleskám. Lukáši, já chápu, že ty netleskáš. Tak mi řekni, co teď cítíš ty? Ty šrotu, je to, nedokážu to pochopit. Teď my jsme spolu chodili 4 roky, ty jsi tam nedávala žádný náznaky, něco holky s holkama, kluci, to ne, prostě to není možný. Já jsem v šoku, já jsem v pytli. Tak o tomhle prapodivném a pikantním příběhu už asi víme opravdu dost, dámy a pánové, milí diváci. Už za chviličku tu bude hlasování našeho publika. Já jsem zvědavý, jak to dneska celé dopadne. Ale ještě předtím nás čeká rekapitulace celé téhleté záhadné aféry. Jmenuji se Lukáš a udělal jsem strašnou volovinu. Přesvědčil jsem svoji přítelkyni Míšu, aby se pomilovala s mojí bejvalkou. Ráno se zbalila a odešla ode mě. Udělám všechno pro to, abych ji získal zpátky. V životě mě nic takovéhohle nenapadlo. Nevím, co mě proběhlo palicí.
Volám sa Patrik, som Lukášov najlepší kamarát. Lukáš nie je zlý chlapec, ale v hlave to má pomotané, je doslova závislý na sexu. Jmenuji se Kamila a když jsem s Lukášem chodila. Lukáše jsem měla opravdu ráda, ale co se sexu týče, byl to fakt úchyl. S Lukášem jsem se rozešla. Nedávno jsme se ale potkali po dlouhé době a pozval mě na skleničku. A pak přišel s tím jeho návrhem. No a já jsem souhlasila. Chtěl po mně, abych se před ním milovala s jeho bývalou holkou. A já souhlasila. Druhý den jsem se sebrala a od Lukáše definitivně odešla. Dámy a pánové, podobnou aféru jsme tady ve studiu opravdu dlouho neměli. Teď přichází čas pro naše diváky a budeme hlasovat. Já jsem se vás původně chtěl ptát, zda by měla Míša odpustit Lukášovi jeho sexuální náruživost. Ale ta otázka úplně pozbyla smyslu, protože Míša s Kamilou nám tady odhalili tajemství, které mění úplně celou situaci. Ale hlasovat budeme a váš názor mě přesto zajímá, i když dneska je to skoro, řekl bych, jasné. Vemte si prosím vaše hlasovací zařízení a já se vás zeptám, zdali by podle vás po tom, co jste tady slyšeli a viděli, měla dát Míša přednost ve svém životě Kamile jako partnerce anebo Lukášovi jako partnerovi. Lukáš je muž, takže barva modrá, Kamila je žena, takže barva červená. Koho byste doporučili tady Míše? Chvíle pravdy právě začíná. Dámy a pánové, odložte hlasovací zařízení, hlasování skončilo, já vám děkuju. A ptal jsem se vás, zdali má Míša dát přednost Kamile, své nové partnerce, a nebo Lukášovi, svému starému příteli. Dnes se to celé zvrtlo a vyvinulo se to úplně jinak, než jak si Lukáš na začátku dnešního natáčení představoval. My jsme se tady spolu sešli, ale takový je život a takové bývají aféry. A já jsem zvědavý, co si o tom všem myslí dámy a pánové u nás ve studiu. Nebudu to napínat a diváci o vás dnes rozhodli takto. Lukáši, to byl hlas našeho publika. Co bys na to řekl? Čekal jsi takový konec dnešních afér? Já tomu nemůžu pořád uvěřit. To takhle nemůže skončit. Prostě já to ještě šrotuje v hlavě. Ne, nečekal. Fakt bych tohle nečekal. To není možný, hele. No jak vidíš, možný to asi je. Holky vypadají dost přesvědčeně a dost zamilovaně a dost odhodlaně. A spokojeně. Jseš ochotnej to připustit a nechat je jít si svým životem dál, aby byli třeba šťastní spolu? Musím si to sám sobě srovnat. A co nadělám? To byla jedna věc. Co uděláš s tou svojí sexuální náruživostí? Nebyl by čas poslechnout tamhle kamaráda Patrika a místo toho vyhrožování s tím začít něco dělat? Asi něco na tom bude. Asi jo. Poznám doktora skvělého. Vidíš to, že i publikum u nás ve studiu tomuhle rozhodnutí tleská a já ti v tom budu držet palce. Míšo, Kamilo, slovo závěrem. Je to venku. Jste šťastný teď? Určitě jsme. Určitě. Mně se hrozně ulevilo teď, když už to Lukáš ví a nemusím se bát, jak se reaguje, až to zjistí. Je to zkrátka venku, takže hodně štěstí. Děkujeme. Patriku, na tvoje slova došlo. A já si myslím, že víc už k téhleté aféře říct nemůžu. Ten zbytek už je jenom na vás. A já vám děkuju. Děkuju za vaši účast ve studiu. Dámy a pánové, milí diváci, dnešní aféry končí. Je to vlastně happy end.
Jeden vztah nám skončil, ale ten druhý, mladý, nový, se nám tady právě začal rodit. Takový je život a takové bývají i naše aféry. Pokud máte i vy nějaký zajímavý příběh, tak nám ho pošlete na afery@barandov.tv. Já se na vás budu těšit příště, mějte se hezky a hezký zbytek večera. Lukáši, díky. Děkuji. Kamilo, díky. Děkuji.